Dámy a pánové, milí návštěvníci, dovolte mi, abych i já vás jménem zastupitelstva obce a všech zaměstnanců a pracovníků, kteří připravili tento obecní ples, přivítal tady na sále kulturního domu na obecní bále a přeji vám pěkný večer. Jsem velmi rád, že jste si oblíbili obecní bál. Každý stůl má návštěvníky, jsme skoro plní, takže kapacita sálu je plně využita, což nás velmi těší. A já nechci dlouho mluvit, ale jenom pár organizačních záležitostí. A to je to, že zhruba od 21. hodiny se můžete těšit na fotokoutek, který je vlastně přestupem zde do sálu. Je to vymyšleno tak, že když se vyfotíte, fotka bude vyvolána do pár desítek minut, pak si ji vyzvednete a první fotografii, kterou si vyzvednete, máte zdarma v rámci vstupenky. Další fotografii třeba s jinou partou nebo třeba sami, když se vyfotíte, tak poté už stojí 50 korun. Zároveň probíhá prodej lístků do tomboly. Já bych vám chtěl jenom ukázat, že toto je letošní tombola, za kterou mnohokrát děkujeme všem sponzorům a dárcům. Některé z nich vidím také mezi námi a jejich seznam naleznete při vstupu a já jim tímto moc krát děkuji. A pozor, připomínám, že hlavní cenou letošní půlnoční tomboly je hotovost ve výši 10 000 korun, kterou si hned odnesete, můžete ji třeba utratit potom na baru. A když už mluvím o baru, tak děkuji také těm, co nás dnes obsluhují, kteří tady s námi budou až do brzkého rána. A připomínám, bar je perfektně zásoben, tak se nebojte, zajděte si na něco dobrého k pití i jídlu. Dámy a pánové, já vám moc krát děkuji, že jste dnes zavítali k nám. Vítám také mezi námi miniband, skupinu, která již tady o lodi byla a vítám je letos znovu. Děkuji, že za námi dorazili. A dámy a pánové, já už nebudu dlouho mluvit, ale přejeme vám příjemnou zábavu, pěkný večer, dobře se bavte a vyberte si ten správný lístek, který těch 10 000 vyhraje. Dámy a pánové, losujeme první číslo a vyhrává tady kosmetický balíček, poprosím, je to modrá 76. Červená s razítkem 91. Červená s razítkem 91.
Dej mi to, puš mi to. Červená s razítkem 91. Červená s razítkem 91. My gratulujeme letošní vítězce, gratulujeme také všem, kteří zvítězili, respektive odnesli si nějakou cenu. A kdo ne, pojďte na parket, pojďte to ještě roztočit. Máme tady za námi miniband, který ještě nám hraje. Takže pojďte.